Takže čau lidi, vítám vás u nového videa a dneska jsem tady zase společně s Vlázou. Dobrý. A budeme hrát dneska nějakou hororovku, no. A dobrý. Nějakou takovou skvěláckou hororovku a kde je něco pro dva. No, jsme tady, takže co tady je? Jo, dobrý, to je nějaký supermarket. Zatím to je pobyt. To vypadá jak taková typická hororovka, tam kdo ujde. Jo. Jsou tady nějaký barák. Teď můžu potom mluvit. Jo, počkej. Tak já jsem udělal něco, co jsem neměl, nevadí. Co jsi udělal? Hej. My jsme si měli tady vzít. Dobrý, co se děje? Ty kokos. Jaký jsi nematiky? Já mám černou obrazovku, hele. No já taky kvůli tomu, že ty se převlíkáš do práce. Místo toho, aby to udělali tohle. Jo, dobrý, co to bylo? A kde seš? Já jsem tady. Já tady klopnu. Počkej, tady je nějaký Já kotě. jo, sorry. Dobrý zvon. Já ti pomůžu. Jo, sorry. Mám prům. Jo, dobrý. Co? No. Táhni pryč, hej. Jo, to mám. A mě to dal teprve teď achievement. Tuhle hry jsem myslel, že nastane achievement. To dělám já. Jo, dobrý. Hej, ale ten borec se prostě... A protože jsou dva? Tady jeden a tady druhý. Táhni pryč. No nevím, wait for us na tomhle dobrý, ale nechtěl. Ale my tady máme stát. No dobrý, no to je. No dobrý, co teďka? Jo dobrý, jo sorry, tak tři stejný, tak tři skoro stejný lidi. No potom. Tak počkej. Jo dobrý, Loki. Jo. Co si o sobě jako myslíš, hej? Jo dobrý, jo, nám říkali jsme malí, jo. Kamo, táhni pryč, radši, hele. No, pokud tebe prostě nemá na nic. Gánu vezmu a radši nic. Jo, sorry, jo. Jo, počkej, tak já bych... To je tohle. Co? Co to je? Jo, resto. Máme resto, jo, a dvě, počkej, máme resto, dobrý. A ten borec se jste se bugl. Nic. To co je tady? Krabice, jo? No, já vezmu bednu. tady si máš krabic. No, on tady vykoupil celý, jo. Jo. Jo, tak tady vezmu všechno. Sorry, tak ta krabice. Já jsem mu neslyšel, Jo, dobrý, co to bylo? Já nevím, já jsem mu neslyšel, Já jsem teďka otevřel dveře a Cápek až teďka něco japoje. A zmizel, dobrý. Ale telefon, tak co? Cristiano Ronaldo, Suey. Jo, sorry, co to je? Pojď sem. Pojď za ty koše, tady je fotka tebe. Kamo. Hej, nemusíš líkovat, jak vypadám, jo? Jo, dobrý, proč tady je Asho Speed? Hej, čau. Jsi fejkovej, teda. Je to fejkovej. Jo, Evil, dobrý, už je, co se zdál, hej? Ty jsi tady dal někde lineu, ne? No. No, vypadám. Jo, sorry. Tak to nevypadá. Jo, dobrý, on tady má takovou plačku trošku. Ten si dal doporučenou dávku tak 3krát. No. Podle mě víckrát, on mizel. Není. To jdem zahodit Teď do tam bude, popelnice. kam, v těch kostích. Teď bude v těch kostích. Hej, ty zavíráš ty dveře, nebo to zavíráš samo? To se zavírá samo. Já ale umím. Jo, sorry. Co? Kamo, nejvíc levnej jumpscare tam, kamo, jsem šel za 5 dveřím. A najednou tam není vyskočil až opítka. Není možný, já jsem se lekl víc tebe. Hej, dobrý. Já jsem se lekl tebe, jak jsem přišel. Jo, sorry, jak tady čeká. Já jsem se to koupil, no. Já jsem chtěl vystrašit, no. No to úplně nevyšlo. Kamo, počkej, ty jsi to koupil, nebo to bylo takhle levný jumpscare byl to? Kamo, ale to rádo mě štve, jak ho vypnu. Tak sorry, tak víc já musím takhle probíhat. No, dobrý.
A co je tohleto zas? Dobrý, no. No, No. je zase víc. Jo, sorry. Hej. Jo, dobrý, tak nebole. Dobrý. Ne, to je Poutus. Tady Doritos. Hej, to je menžár. Já jdu prostě pryč, jo, tady mám nějaký auto, tak já jdu, čau. No, radši ne. Hej. No. Nic no. Jo, prostě Blud přišel si s náma popovídat a řekl nám, že smrdíme. A pak řekl, že jde pryč. To je No, manžára. má jít za záchod. Já jdu, hele, na záchod, jo, tady. Hej, ale ty tady musíš furt takhle probíhat. No, kačo. Hrozný jako. Hej, ale, dobrý. Hej, další jde tady, co jsem z toho očima. Sorry. Ty oči Tak odpovídají ten za si dal všechno, dvě kámo. nepodec. Ten dával liney s tím, se speedem, ne? Je to. Dobrý, musel zapustit tu muziku. Jo. No, už vypadni. On odešel prostě. No, jsem řekl, vypadni. Kámo, Tak, pej se. chicken sandwich za $2. Koukej se. Ty Máme kokos, celé dej jí. mi. Ty mám nějaký Máme svůj zavolat zámer. policii. Policii? Jo, sorry, tady je hlava spída. Ne, prostě se trolíme navzájem, no. Jako. Jo, no jasný, jo. Jumpscarem se víš co. Hej, ale tak, dobrý. Hej, já jsem to měl, nevadí. Hej, já tady furt na toho spídá, kámo, jak tady je. Já klikám furt na tebe. Hej, dobrý. Kámo, to není normální. Jsem zavolal policii. No. Víš, že jsem zavolal. Dobrý. Já jsem schovaný, jestli mě najdeš, Chci pomoct, to nejde o zkus to. mě najít. Zkus mě najít, já se snad. Že tě najdu. Je dobrý, já vím, kde Kámo. jsem. Kde jsem? Ne, tak nevím, kde seš. Promiň, ale kde seš? Už jsou tady policajti. Já je slyším. Hej, kde seš? Jo, dobrý, ty jsi tady celou dobu. Tak já budu tady No. schovaný, no. Kde jsou ty policajti? Jsem tady slyšel někde. Já uviděli a radši takhle si dobré písat. To se to. Je, ale co to je za hororovku? Že to nic není. Já nevím. Není no. I'm coming for you. Čum, tady někdo něco napsal. Kámo, kdo to je? Moje ta střelba. Jdem, pojď. Tak ne, no. Bude na mě. To znamená, že on bude někde tady. Jo. Že by konečně Já jsem nějaký se zaslechl jumpscare. tebe. On bude, kámo, buď to bude tady. To je vevnitř. Jo, To tak bylo já vevnitř, jsem ale už zvenku, to máte no. tady. Já jsem to vzal zvenku. Kamo, teď musím jít ven, Ceris. Však jsem potom tu přišel. Co to je? Tam s tím jako mám jít. Co je? Počkej, pojď sem. Jo, dobrý, nějaký bonkhammer. My jsme tu stají na to Jako kam, jak se mám dostat? normálně. Počkej. Jsem lámala. No jo, prosím tě. Jsem lací.
to je? Jo, šroubovat. Ne, tak ty se úplně to není dobrý. Aha. Dobrý. Jsem zapalovač tady takhle. Jo, dobrý. Jsem mu skroftitně neviděl. Aha. Jo, sorry. To je Real Madrid dres, ne? Já se schovám, jo. Dobrý. Oh shit! Ne, kamo, tam se nechci schovávat, ale. Já taky ne. Dělej! To mám tvoji stovku. Hej. Hej, ale uhni. Ale tam bych, kámo, Dobrý, jsem tam. ale krví. Máme 30 sekund. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A už je tady, ne? Teď přijde a bafne na nás, ne? No. Do you love God? Oh. No. Jo, dobrý. Do you love God? No. Zajímavý. Jo, sorry. Dobrý. Jo, Do you love God? promiň, já protože já už uspím. Já zdrhám. Poběž. Dělej. Je. On je úplně pomalej. Jo, dobrý, jak on běží. Jo, sorry. Pomalej, kamo, kde se? Jak on běží? Jo, počkej, on je celkem rychlej. On mě možná dožene. On je za tebou. Jo? A daleko. Jsem rychlejší. Vždycky nebo, jo, sorry, kastel tady je. Jo, dobrý. Dobré. Have a good night. Jo, sorry. Co děje? Dobrý. No tak já myslím, že pro tohle video by to bylo vše. Pokud chcete, aby jsme natočili zase nějakou hororovku, určitě napište do komentářů, dávajte like, odběr a zvoneček a vidíme se zase příště. Čau.